To bíjáčko, snowboláčko, ty vole. Ty chujko jedna zemři, ty chujovino. Takže čau čau, jde mé jméno to Benty a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. Dneska tu jsem s Metasem. Čau. A zahrajeme si mini hru s názvem Snowfight. Je to nová sakra. A je to nová minihra a je to limitovaná. A nějak se toto mění. A už se můžeme pustit rovnou do hry. Nečekala jsem, že se tak nás přihlásí. Maty, jsme spolu? Jo, my jsme po dlouhý době spolu. Jsme v blue, ne? Jsme v blue, jo, v pohodě. Jo, jsi v blue, ne? Jo, jsem. Jo. Tak jo, to je najzíčka. Hej, proč to... Co to je za mapu? Tu nechci. Já nevím. S těma věžema. Já taky, tady ta je strašně otevřená a já jdu někam kempit. Já jdu někam kempit. Ne, pojď snowballit. Ježiš, to je takové divné slovéčko. Tobiáčko, snowballáčko, ty vole. Ty to říkáš. Chujko jedna zemři, ty chujovino. No. Ty chujovina. Já jsem tady použil... Já tě skouluju! Normálně tam toho picnu po hlavě snowballem. Hej, já ho skouluju. Hej. Tady toho pičnu po hlava, vole, ten ani neví, jak se to hraje. Já ho tady skouloval. Tobiáčko, kokocáčko, vole, mně se to buglo, vole, laglo, vole. Nejsem mrtvý, že ne? Bacha, je tady red. Já nevím, kde seš, já jsem šel... Oh, rďák jeden podělaný, já mu dám pohedu. Pohedu, oh, ty vole, on... Já ho kouluju, já jsem ho chtěl skoulovat. Já ho kouluju, toho bumbalakáča. Bumbalakáča. Mně se zase laglo jak pít. Mně taky. Hej, tak ale tohle nejsou naše lagy, už se mi to odlaglo. To jsou serverový lagy. Jo, hej, já se nemůžu hýbat. Žluťáčko na nás jde, já ho snowballuju, pičnu po hlava. Po hlava, co to je? Já nevím, já mluvím nějak retardovaně. Já vím a já zase říkám retardovaně skouluju, ale zdá se mi nějak divně, že to mám po olim. A mně se zdá, že se to nějak laguje ten server jen tak. No, mně se to taky zdá. Kouči. Jo a určitě přijďte na náš server, IP ano. Vidíte právě teďko na obrazovce, to bylo videa. Že ano, že teďko vidí IP na obrazovce. Jo, někde v pravém horním rohu, ani tam nebude vidět, ale to úplně jedno. Jaus, hej, on má anti-knockback! Je možný, že tady má týpek anti-knockback. Já jsem tady, já jsem někoho bugnul do zdi. Jo, on ten chujován... Hej, co mě to hituje do prčic? Ten chujovánoční šulinák. Chujovánoční šulinák. Mě zabijí. Já teďko... Oli vždycky říká, já tě skouluju. Já jsem běhl k redům a asi jsem dole, hej. Cože? Já mu dám! Hej, někdo hituje. Já jsem tady udělal okay, zeď. Tak se uvidíme u... Ne. Ještě mě spektuj. Ne, spektuj mě. Spektuj. Tak jo, jsme u další arény. A mě to zase nenahrávalo. Ne, ty jo, nekecej, jsme u další, Janek. No, ale mě to zase chvilinku nenahrávalo. Zas? Jo. Hej. Co máš nějaký... s tím pendikémem, ty jo? Já nevím. Tamhle na mostíku, co jsi ty? Já jsem červený. No, už jsi jenom 4. Tamhle snowballuju toho týpka. Ten tam dostal... Já, tyjo, tak teďko mě někdo... Dostaneš rektalan na LD. Ne! Ty jsi zemřel. Ne. Tak mě pojď... Už že mám lagy. A já nemůžu ani ten kompas. No, hurá, tyjo. Congratulations. Otevřel se mi, já nevím. Ty jsi chcípnul? Ne, nechcípl. Já jdu tady dát headshotáka jednou. Já tě nevidím. Tam jsi. Spektuju tě! Ano, jdi do toho žlutýho, dáš ho! No to by mi nemohlo... To mě to dropuje, hej. Je to normální? Já vám fandím, teda tobě. Momentík. Modrým kromě tebe nefandím, jenom tobě. Dám to na 7. Jo, dobrý, jako už to jede nádherně. Jo. Zase mi to zadrhlo, hej.
Hej, když ale to je zadrhává. Divný. Ty točíš se shaderama? Ne. Bez shaderu. Hej, a... děkuji mi to třeba doroplo na 8 fpsek. Ou, jak to? Je to normální. Bacha nahoře za tebou, vedle tebe. Tady probíhá vaší věží a leze nahoru do červený věže. No to není naše věž? To já vím, to je jedno, prostě je nahoře na věži a sestřel ho. Jdi k němu, ano, bacha, čeká tě tam. Mám jenom 6 snowballáků. Ty, já mu chtěl dát po hlavě, hej, čuťáka, a nějak mi se mi to zadrhává, hej. On chci. To fakt není sranda, hej. Snipy mě tu. Bacha, zelený a žlutý. Snipy mě tu. Já jsem někoho zabil? Ne, nezabil, škoda. Dochází mi tu sníh jen tak, pro zajímavost. Ještě ho tam máš trošku. Jo. Já jsem tady ve hnedka, já jsem v tobě, bez dvojí smyslu. Jo, ty jsi ve mně, jo. Náš úchyláček. Nejsem úchyl. Ušťouřit. Tamhle to tu pohyb jako vidím. Ty nosošťoure. Ty mi říká, on mi ve škole vždycky říká uchošťouřice a já mu říkám nosošťoure, protože on se jednou dloubal v nose, tak jsem mu tak začal. A já jsem se naopak zase začal dloubat v uchu, tak on mi zase říká, tyjo, uchošťouřice. Já jsem si nedloubal v nose, vole. Jojo, podrbal jsem si v nose. No, a tak to bylo jednou, že? To je jedno. Já jsem se taky jednou podrbal v uchu a ty mi hnedka říkáš uchošťouřice nebo uchošťoure, tak já ty ses jednou podrbal v nose, tak se ti dal přezdívku nosošťouřice. Hej, pomoc. Tady jsem na umění. Budu tě informovat o... Koukni, koukni. Bum. Ježiš, já jsem se... Ty jsi to máknul do mě. Ty jsi mě v tom uvěznil, ale teď jsi dobrý. Kámo, ten co o tomu jsem dal pohedovi. Hej, já bych, nebo kdybych umřel v tom spectate modu. Já jsem sám. Hej, jo, jsi sám, protože by jsou čtyři žlutý jsou. Hej, udělej sebevraždu. Zedna vás. No, to pěkně to zdrželo. Bacha je za tebou přímo. A já asi po tobě. Aj zvol, vole, já to tady použiju. Počkej, až budu bíhat. Oh, ty pričo, oni mě obklíčili. Ne, neobklíčili, jenom si zkrátil cestu, že ty si běžel. No? Tak to už ukončíme to videjko. Jo, na lobby. Bylo povedený videjko celkem. S Meťáskem, Matypocem. A já mám dropy zase. Kde pak jsi? To je kvůli těm fireworkům. Kde jsi? Tady. Já tě nevidím. Oh fuck, já mám tady lobby. Jo dobrý, už to je v pohodě. Kde jsi? Tady, na to, pojď rychle. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a nezapomeňte dát odběr Metasovi. A no. Já se s vámi loučím a čau. Jo a můj kanál bude v popisku, jo.